Ahojky, hlásí se Veus z blogu veus.blog.cz. Napadlo mě, že bych mohla udělat rádio. Vy byste mi psali na mail a ICQ nápady na další téma, filmy a seriály, na které bych měla udělat recenzi a takhle. Taky vždycky řeknu, na jaké téma mi budete dávat otázky a já na ně budu odpovídat v dalším díle rádia. Občas budu pořádat i nějaké soutěže, rozhovory s váma a takhle. Nikdy nebudou chybět ani super písničky. Můžete mi na maila posílat, jaké songy mám zahrát a já je u konce pustím. Vždycky ale jen jeden. Taky se těšte na vtipy o Pepíčkovi, blondýnách a takhle. Začít psát můžete už teď. Mail je vosh@seznam.cz. Opakuji. vosh@seznam.cz. Dvojitým V, prosím. Tak papec a nežužlej si už ten pás.